Nejen plesovými radovánkami se žije na Hlučínsku. Silné zastoupení zde mají také různé sportovní události. Ve Velkých Hošticích se třetí únorový víkend nesl v duchu florbalového turnaje. Hrajou tady místní nadšenci, buď to složení z jednotlivých složek obce, jako jsou třeba chovatelé a další, anebo prostě kamarádi, kteří se domluví mezi sebou. Týmy byly složeny převážně z místních občanů. Letos máme 7 týmů, což je celkem slušná účast. Loni jich bylo 9, jo, ale myslím si, že i tak je to hodně slušné na to, jak jsme malá obec. V systému každý z každý měl šanci vyprofilovat se opravdu ten nejlepší. Akce by se neobešla bez vydatné podpory obce. Tak je jediným sponzorem v podstatě je obecní úřad a to, co dá. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří vlastně hrajou, za to, že přišli, že se dneska dobře pobavíme, a taky těm, kteří přišli pomoct nachystat a postarali se o to, aby to tady všechno fungovalo. Z Velkých Hoštic Markéta Aníková.